jste nachystaný? Už chceme jít? Pojďte, kde jste všichni? Kde jsou všichni? Vždyť tady byl i Martin. Kam všichni zmizeli? Martine! Nákupy na zimu. Na to teďka nemám vůbec náladu, ale ani nemám žádnou bundu a nic. No, tak tady si, kde jsou všichni ostatní, když už chceme jít? Jo, já už se těším po nákupech. Já je přivedu. Tati, pojď. Jdeme nakupovat věci na zimu. Juliane, já tě vidím. Ty jsi tam nahoře. Jsi vidět. Pojď, jdeme do obchoďáku. Julián tady není. Julián tu není. Tady nikdo není. Ale pojď, Juliane, já jsem tě viděla. Ne, on tady není. Emo, co tady děláš? Ty jsi neslyšela, že mamka volá? Ona už volala. No, už nemím pětkrát. Já jsem to vůbec neslyšela. Juliane, ty jsi ještě nahoře, pojď, slez. Jo, my už chceme jít. Já vůbec nechci do obchoďáku. No, ale dobře, teda já teda půjdu. Tak, a tady jste všichni. Emma, Julián, Hanka a taťka, tak můžeme jít. Já se strašně těším, já hrozně ráda nakupuju. Podívejte na ty čepice, ty jsou pěkný a všechny různý barvy. Kde jste všichni? Tak, Emo, to jsou lyže a to je snowboard. To si strašně přeju k Vánocům. A to bysme mohli dostat oba na Vánoce. Vidíš, takhle se na to postavíš jako na skateboard a jedeš prostě z kopce na sněhu. To je úplně úžasný. Děti, já jsem s vámi zrovna mluvila, ale vy se tady staráte úplně o něco jiného. Tati, podívej, to je srandovní, viď? No, myslím, že je to pro tebe trošku velké. No, a jak vypadám já? No, vypadá to opravdu dobře. No, tak to vypadá, že já budu zase na všechno sama. Děti a Martin dělají zase nějaké pitomosti a já to tady budu muset všechno zařídit. Martine, jo, já už jdu, pomůžu ti vybírat. No, podívej, já už jsem tu našla něco pěkného pro děti. Můžou si to vyzkoušet. A já jsem tady před kabinkou a počkám. No, co jsem ti říkala? Super, viď, Emo? No, to je úplně úžasný. Tati, koukej. O, opatrně, to je snowboard? To bych si taky přál. Aspoň se na to postavit, ale jak z toho dostanu děti? Podívejte, děcka, tady mají ty nový sáně. Sáně 3000. Je, ale to jsou ty stejné, jako máme doma, ne? Nebo jsou to nějaký lepší? No, podívej, Martine. No tak to snad není možný. Oni se tam zase hrajou. Podívejte se. No, to vypadáš ale opravdu dobře. To ti sluší. No já si taky myslím, že mi to sluší. To tedy koupím. Hanko, pojď, vyzkoušej si svoje obličení. No tyhle helmy jsou opravdu pěkný. A mamka volá. No, mami, tobě to ale sluší. Tak, já jsem ti tady už vyhledala nějaké věci, tak si je můžeš vyzkoušet. Dobře, díky, mami. No, co tomu říkáš, Hanko, jak se to líbí? To tě opravdu sluší. No, mně se ty boty líbí a ten svetr taky. A tady si můžeš ještě vybrat nějakou čepici. Já chci taky takovou helmu, jako má taťka. No, červená se mi docela líbí. A tobě? No, vypadá to pěkně. K těm botám i k těm rukavicím. Tak, my jsme tady už něco našli. A ti ostatní? Juliane, Emo. A tamhle jsou taky sáňky. Mami, podívej. Čekají na tebe oblečení, jdi si to vyzkoušet. To bude teda určitě zase nějaký hnusný. No to vypadáš ale opravdu pěkně. No mami, to si okamžitě zase slíknu. To vypadá úplně pitomně. Já se to hnedka zase slíknu. Ještě aby mě v tom někdo viděl. Co když je tady někdo ze školky nebo tak? Ne. Podívej, tati. Slyšíme to, viď? No, opravdu pěkný. A co říkáš na moji novou helmu? Nebo myslíš, že tahle je lepší? Tati, ty vypadáš úplně jako ze stavby nebo tak? To je úžas. Mami, to je úplně trapný. Co když tady ty barvy a ty boty, to jsou úplně hnusný. Co když mě v tom někdo uvidí? A tady ten svetr, kdo by chtěl asi svetr se psem? Říkal někdo svetr se psem? No tak to by bylo každopádně něco pro mě. Mami, je mi to teda líto, ale ty boty a ty kalhoty a ani ten svetr v žádném případě nechci. Radši si najdu něco sám. Vidíš, takovýhle oblečení si klidně můžu oblíknout, protože to vypadá stejně pitomně jako to, co jsi mi našla ty. Tady ten kostým zimní princezny třeba.
To si koupíš, já chci taky něco takového. Emi, ale takovýhle kostým princezny, to něco radši praktičtějšího, co říkáš? Podívej se. No já nevím, to vypadá nějak divně, vypadám jako mimino. Ale teploučký to oblečení je a když bude si na snowboardu, tak potřebuju teplý oblečení. Emo, jak to vypadáš? Já jsem tě teda v tomhle oblečení vůbec nepoznal. No to říká teda ten pravej, se psem na triku. Mami, já to oblečení nechci. No já myslím, že vám to opravdu všem hrozně sluší. Hlavně, že jsi si ty mohla vybrat svoje vlastní oblečení. No ale kde je taťka? Určitě tu. Někde běhá s tou helmou. Podívejte, já už jsem dávno hotovej. No tak to tedy opravdu dobře vyšlo a my jsme připravení na zimu. Já jsem jenom rád, že máme ty nákupy za sebou.